Dámy a pánové, já jsem rád, že jste to vydrželi. Já bych vás chtěl přivítat na svý přednášce, jak nebýt client from hell na sociálních sítích. Moje jméno je Marek Něslaník, dělám kreativu v takovým linkatý sociomediální agentuře, která se jmenuje Fairy Tailors, neboli pohádkový krejčí. A proč vůbec tahle přednáška vznikla? Existuje strašně hodně různých prezentací, přednášek, školeních a podobně, které se zabývají správou sociálních médií jako takových. Všichni vás chtějí naučit, jak si to dělat sami, jak správně komunikovat a podobně. Tyhle přednášky jsou super. Bohužel správa sociálních médií jako taková je poměrně časově náročná. Musíte tam sedět, s těma lidma se nějakým způsobem bavit, odpovídat jim, něco si od nich brát, něco jim zase dávat. A proto spousta lidí, jak malých, tak velkých projektů sociální média nakupuje. A já bych vám chtěl prostřednictvím nějakých, řekněme, i obecnějších příkladů a nějakých, nebo chtěl vám říct, jak si ty sociální média správně nakoupit, tak abyste se svých lidí dokázali vytáhnout to nejlepší, co může být. Pojďme si říct základní, úplně nejzákladnější background, jak přemýšlet nad sociálními médii. Je to svébytné médium. Zapomeňte na to, že tam budete jenom agregovat obsah prostě ze svých ostatních kampaní, že tam nebudete tvořit nic svýho. Jako každý Avenger má nějakou prostě svoji schopnost, tak i Facebook, Twitter nebo jakýkoliv sociální médium má svoji schopnost komunikace s lidmi a potřebuje svůj vlastní obsah, tvořený čistě pro ně. Komunikace by měla mít nějaký koule. To je asi nejzásadnější poznatek. Žádná firma na celém světě není tak moc hoch, tak moc strašně důležitá, aby tam ti lidi nemohli komunikovat lidsky. Aby se s těma lidma nemohli bavit prostě normálně, jako s kamarádama. Berte to tak, že lidi jsou na Facebooku zvyklí, zvlášť na Facebooku, číst věci od svých přátel, kteří jsou psaný nějakou mluvou, a ta firma, aby byla úspěšná, tak musí oslovovat ty zákazníky stejným jazykem. Zapojit se můžou úplně všichni ve firmě. Neznamená to, že když sociální média dělá marketing, tak se do toho nemůže zapojit obchod, výroba, záleží samozřejmě, v těch menších týmech to jde líp, v těch velkých firmách to jde daleko hůř, ale každý z toho svého odvětví, kterým přispívá dochodu vaší firmy, může přispět i zajímavým obsahem na sociální média, co se zrovna v tom jeho segmentu, řekněme, děje. A základ je taky, že by to mělo něco vydělat, případně mělo by to přinášet nějaký výsledky. Spousta lidí dělá sociální média stylem, hele, Frantu už tam dlouho nic nebylo, tak tam prostě něco dáme, jo, aby to nějakým způsobem žilo. Ale pokud vy těm lidem, kteří to zprávu nedáte, nějaký cíle, nějaký výsledky, který oni potom musí třeba na konci měsíce předložit, tak to bude úplně k ničemu a vy tam prostě budete jenom, teď řeknu hnusný slovo, prostě zasírat Facebook zbytečným obsahem, který nikoho nebude zajímat. Jak si tohle myšlení jako takový vůbec koupit? Z agentur, freelancerů a různých jako poskytovatelů těchto služeb fungují 4 úplně nejzákladnější produkty, které se distribuují zákazníkům. Je to kompletní zpráva, kdy vy přeberete ten profil celý, píšete tam a ten klient se jakoby stará, řekněme, o minoritu těch věcí. Pak je to konzultace, kdy vy tomu člověku jenom dlouhodobě radíte a revidujete vlastně ten jeho obsah, vyhodnocujete a říkáte mu, kudy dál, ale tu exekutivu už si zařizuje sám. Pak je to samozřejmě nějaká projektová práce, to jsou takový ty dílčí kampaně, apky a podobně. A v poslední době velmi, velmi populární jsou školení. My si to za chvilku rozebereme postupně všechny tyhle jednotlivé body a začneme kompletní zprávou, která je, řekněme, finančně nejnákladnější, ale taky, nechci říct nejefektivnější, ale jedna z nejčastěji využívaná. Co se týče kompletní zprávy, to, že vy si najmete agenturu, freelancera nebo kohokoliv, aby vám kompletně zpravoval obsah na vašich sociálních sítích, neznamená, že už na to vůbec nesáhnete. Je strašně důležitý pouštět ty lidi jakoby dovnitř té firmy. Já mám rád takový příklad. Představte si, že sedíte u sebe v kanceláři a vedle vás, jak tady tahle sympatická partička stojí, tak tohle jsou mý zákazníci. Průřez, cílovou skupinou, průřez mými fanoušky. Oni tam stojí, baví se a já mám možnost jim cokoliv říct v tuhle chvíli. Ale úplně cokoliv. Proč by si měli koupit můj produkt, v čem jsem super, co jsem zrovna udělal. Ale musím to říct tím stylem, abych je zaujal, protože tyhle lidi mají v tu chvíli zrovna na práci daleko asi milion lepších věcí, než mě zrovna poslouchat. Jo? Takhle se nad tím má přemýšlet. A ve chvíli, kdy člověk to spravuje, tak od vás, jako od klienta, pořád potřebuje nějaký obsah. Tohle není úplně obecně aplikovatelný, protože jsou tam
dvě nějaký varianty. První je, že vy tomu svému dodavateli dáte tolik peněz, že jednou za dva týdny k vám prostě pošle člověka a ten nebude dva dny dělat nic jiného, než instagramovat všechno okolo sebe a tvořit ten obsah jako do zásoby sám a pak ho uveřejňovat. A nebo, pokud chcete, řekněme, trošičku ušetřit, tak buďte součástí toho partnerského vztahu a sami jakoby poskytujte ten obsah. Od toho se dostáváme, kdy dejte svým lidem přístup k datům. Ještě nikdy nevznikla dobrá online kampaň, která by nevycházela z nějakých dat. Ať už je to Google Analytics, ať už jsou to jakýkoliv analytický nástroje na Facebooku, ať už to jsou i ty insights, které tam jsou. Vždycky tu firmu musíte pustit dovnitř, protože já se mluvám. Protože oni pracují s jádrem vašeho produktu. Oni jsou vy. Oni jsou to, co znamenáte na tom trhu, to, co vyjadřujete. Oni reprezentují vaši osobu. Vaše firma se na sociálních sítích stává člověkem, který má nějaké vlastnosti. Ať jsou kladný, ať jsou záporný, ale ty tvoří ten charakter toho člověka a díky tomu ho lidi poslouchají. Zase příklad u vašich známých. Nikdy byste se asi nebavili s člověkem, který je naprosto unilej, který prostě nemá na nic názor a jenom prostě se vším souhlasí se vším, co jim řeknete, jo? Nedává vám nějakou zpětnou vazbu, ničím vás neobohacuje. Proto i na těch sociálních médiích potřebujete si vytvořit nějaký charakter, který bude hodný následování. A proto ti lidi vás budou sledovat. Nejdůležitější věc, nebo věc, se kterou se setkávám a je to zdrcující, schvalujte rychle. V České republice, aspoň mám ten pocit, ve většině firem nechce mít nikdo za nic odpovědnost. Všichni čekají, až jim to schválí někdo nahoře, ten zase čeká, až to schválí někdo nahoře a ta zpráva se postupně deformuje a když jde zase zpátky, tak se zdeformuje ještě víc a je to k ničemu. Řada firem by chtěla mít nádherný real-timeový kampaně. Když se něco stane, tak aby na to dokázala pružně zareagovat. Jde to strašně blbě, když vy to budete 8 hodin schvalovat, nebo třeba 2 dny. To už potom není jakoby, příspěvek v reálném čase. Představím vám třeba příklad, když spadnul Facebook, bylo to, myslím, tuším před rokem asi na 8 hodin, KitKat okamžitě na Twitteru udělal vizuál, prostě hey Facebook, give a break, krásně to spojili se svojí značkou, spojili to s tím, co dělají, ale mohli to udělat jenom v případě, že měli buď volnou ruku od klienta, anebo ten klient jim to blesku rychle schválil. Další věc je taky, pojďte mezi nás klidně, další věc je taky ta, že když plánujete nějaký kampaně, tak ty kampaně jsou umístěny v nějakém čase a teď se mi třeba stalo, že jsme plánovali kampaň pro lyžařské středisko, který jsme plánovali od ledna a oni to schvalovali tak dlouho, že nám to schválili teď, jo? Což je trochu k ničemu. To, tak jsme to odpískali a trošku jsme to jako přesunuli na něco jiného, ale 2 měsíce práce jdou pryč. Jo? Ten klient to zase tak nevidí, protože on řekne, já vás za to platím, tak vy prostě máte být k dispozici úplně ke všemu, ale vzniká jenom tím, že se dlouho schvalují věci, tak vzniká řada problémů, který by jindy nemuseli. A třetí důležitá věc, že social media služby nemusí být omezeny jenom internetem. Ve vší podstatě by se k tomu mělo přistupovat tak, že vy tvoříte věci napříč onlinem a offlinem, o kterých se bude mluvit, protože první kanál, na kterým se o nich bude mluvit, budou sociální média, protože je to nejrychlejší. Může to být třeba v onlineu jakoby zajímavá apka nebo cokoliv jiného, ale v offlineu to můžou být prostě detaily. Vemte si třeba tady tuhle celouku, tweetujte barkam.cz, nebo když máte restauraci, můžete udělat jídelní lístek a do toho dát třeba nějakou minihru, nevím, sudoku, nebo nějakou takovouhle i hloupost, může se to zdát jako hloupost, ale ti lidi přijdou, jste něčím jiný, jste něčím výjimečný, oni řeknou, je to je super, první věc, kterou udělají, tak si to vyfotěj. Já třeba, kouříte tady někdo? Já úplně miluju Lucky Strike, protože mají dokonalou krabičku a mají propracovanou a tady teď jakoby není zrovna to, co jsem vám na ní chtěl ukázat. Vemte si, že oni ve většině tady těchhle proužků, já vám to potom pošlu, ale kde je kuřák, tak mi tam prosím neberte ty cigára. V tomhle malinkém proužku mají většinou, kdy byly založeni, 1871, ale mají tam malinkatý detail. Oni tam nemají prostě jenom founded 1871 nebo since 1871. Mají tam passion inside since 1871, což je nádherný detailíček, který ho si jakoby nikdo nevšimne a asi si to zase tak jako fotit nebudete. Ale chci na tom ilustrovat to, že i takovýhle krásný detail, malinký, když ho dáte na viditelné místo, tak ty lidi může motivovat k tomu,
aby si to vyfotili, sdíleli to vaše sdělení dál a podobně. A tohle by vám měla vaše agentura nebo váš dodavatel nabízet. Napříč všemi směry prostě takovýhle krásné věci. Jak s těma lidma spolupracovat? Vždycky by to mělo být na základě nějakého publikačního plánu, který nám zlepší schvalovací procesy a podobně. Je to prostě měsíční tabulka, která může mít podobu buď Excelu, nebo Excelu i třeba s nějakou grafikou přímo, ať vidíte i ty obrázky. A tam je přesně naplánovaný, kdy se co uveřejní, co tam bude napsaný, jak to bude vypadat. V tom publikačním plánu on by neměl být brán jako nějaký zákon. Vždycky zase z hlediska toho real-timeu by tam měl být prostor ke změnám, když někoho napadne něco dobrýho. Já věřím, že kdokoliv z vás někdo kdy vymýšlel, tak ho to třeba nenapadlo v kanceláři. Že? Ty lidi to napadá ve sprše, na záchodě, kdekoliv si vzpomenou a musí tam být prostor k tomu, aby oni to hned aplikovali a tím zkvalitnili tu komunikaci jako takovou. Propojte social media s customer care oddělením. Jsem velký nepřítel toho, aby na Facebooku odpovídali přímo lidi z Customer Care, zejména pokud jsou to lidi z call center. Mají tam trošičku problém v tom, že když odbavujete toho zákazníka po telefonu, tak oni ho hodněkrát, neříkám, že vždycky, ale hodněkrát ho prostě odprásknou nějakou elementární informací. Vlastně tomu člověku kolikrát ani tak nepomůžou, ale ten člověk už se k tomu nemá jak vyjádřit. Ve chvíli, kdy tohle uděláte na Facebooku, tak naserete strašně hodně lidí. A hlavně ti lidi vám to začnou neskutečným způsobem vracet, protože to můžou všem ukázat a hlavně ve vteřině si na Google třeba ověří, jestli je to pravda nebo ne. S tímhle mají problémy jakoby třeba e-shopy, který se tam začnou ohánět nějakým paragrafem nebo něčím podobným. Ve vteřině se tam objeví 40 samozvaných právníků, dva dostudovaný právníci a jeden, co to teprve studuje a zavalí vás prostě těma věcma a zničí vás úplně kompletně. Pokud je to měřitelné, nebojte se success fee, tohle bych možná trošku změnil na to, nevyžadujte success fee na každou kravinu. Success fee je fajn, pokud máte e-shop, jehož produkty se dají přes social media dobře prodávat. Nechtějte success fee, když si kupujete jenom tvorbu obsahu a jenom komunikaci, protože tam to prostě nejde. Ono to není jako klasický PPCčka, že prostě něco někam prsknete a je to ryze výkonnostní nástroj, ale u té tvorby obsahu děláte strašně hodně práce, která stojí strašně hodně peněz a ta se nezaplatí čistě jenom z toho success fee nikdy. A stanovte si jasný KPI, to je v jakýkoliv jiný online komunikaci. Vždycky potřebujete něco, kam směřujete, čeho chcete dosáhnout a samozřejmě, co si vlastně tou komunikací chcete docílit. Počet fanoušků není cool KPI. Ono není důležité, kolik máte fanoušků. Vůbec ne. Počet fanoušků reflektuje kvalitu vaší komunikace v čase. Pokud to děláte prostě dlouhodobě dobře, máte vysoký engagement, ten obsah ty lidi zajímá, tak těch počet fanoušků bude přibývat. Tam je to taky v závislosti na tom, jestli ten produkt je pro širokou masu nebo pro úzce specializovaný, řekněme, segment nějaký. Daleko lepší je měřit návštěvnost, třeba nějaký získaný lídy, konverze, objednávky, jo? Všechny tyhle věci, které vám posouvají nějaký biznis. Počet fanoušků vám neposouvá biznis, pokud nejste, řekněme, nějaký velký brand, který si lidi kupují v obchodě, a nejde tam úplně přesně přesměrovat jakoby ta konverze z toho onlineu do toho offlineu, že oni přijdou vyloženě k vám. To bohužel nejde. A už vůbec je hloupost si to stavovat na nějaký jakoby velmi krátký období, že máte 500 fanoušků a řeknete, tak do měsíce jich jsem 20 tisíc. Za A, proč? Protože je to jenom číslo. A za B, je lepší mít do měsíce 5 tisíc fanoušků, který ten váš obsah opravdu zajímá, než 20 tisíc fanoušků, který naberete v rámci nějaký masovky a oni vám pak budou dělat jenom ty černý ovce. Čím se dostáváme jakoby k další věci, a to jsou konzultace. To je takový oblíbený a zároveň i neoblíbený nástroj lidí, protože oni třeba nechtějí platit za tu kompletní zprávu, chtějí si nechat jenom poradit. A tím ušetřit. Problém je, že nás potom hodně ti lidi berou jako takový kecali, který nic nedělá a jenom prostě pořád mluví. Čili, jak fungují konzultace? Kupujete si know-how bez exekutivy.
Ono by to v ideálním případě mělo fungovat prakticky stejně, jako ta kompletní zpráva. Vy spolupracujete s klientem na tvorbě nějakého publikačního plánu, radíte mu, co má uveřejňovat, revidujete tu jeho komunikaci, pořád ho někam posouváte, ale neděláte tu exekutivu. Nepoustujete tam přímo ty věci, nebavíte se s těma lidma, tím šetříte. Pro klienta to má určitě vyšší časovou náročnost a ve chvíli, kdy se rozhodnete jít do nějakých jakoby placených formátů, ne jako podpory úspěšných příspěvků, ale nějaký větší kampaně, doporučuji nechat to radši na tom dodavateli. Z jednoho jediného důvodu. Protože vy vždycky budete pracovat s objemem dat, který jste si nasbírali v rámci té firmy, ale ten freelancer nebo ta agoška bude pracovat s objemem dat, který nasdíleli ze všech předchozích zakázek a tím pádem ta přesnost a ta inspirace tím, jak by se to dalo udělat, co zafunguje, co nezafunguje, je daleko lepší. A samozřejmě spojte to se školením, ať v té exekutivě jste silný. Zase, jak to nakoupit? Jak už jsem řekl, to, že se jedná o konzultace, neznamená, že dodavatel jen mluví, reviduje, spolupracuje s vámi na tvorbě publikačního plánu, doporučuje vám novinky, o tom jsem říkal před chvilkou, prostě pořád do vás musí tlačit, tohle by se dalo zlepšit. Ve chvíli, kdy to váš dodavatel nedělá, tak ho vyhoďte, protože vám k ničemu. Je to jenom prostě člověk, který něco standardizovaně uveřejňuje. A důležitá je, hlavní část je na vás. A teď si položte sami otázku. Máte na to? Máte v sobě takovou tu ryzí empatii, tu schopnost těm lidem něco dát, bavit se s nima a věnovat tomu ten čas? Pokud ano, tak jděte do konzultace. Pokud ne, tak bych do tohohle spíš nešel. Konzultace se hodí třeba u osobností. Když spravujete profil nějaký konkrétní osoby, tak ona tam potřebuje dávat ty příspěvky sama ze sebe, aby to bylo uvěřitelný. A tím pádem potřebuje někoho, kdo jí bude jenom radit v tom, jak to má dělat, ale ten člověk už to bude dělat sám. Nesporná výhoda konzultací je to, že vy třeba během 10 měsíců až roku byste měli být schopný, teoreticky, to začít dělat sami, protože si to prostě naučíte. Za tu dobu, co do vás ten člověk to bude hustit, tak si to pořád můžete učit, pokud tomu budete otevřený a naučíte se to a začnete si to dělat sami. Projekty. To je taková, řekněme, menší část asi naší prezentace, protože to jsou všechny dílčí PPC kampaně, apky, všechno to, co děláte nárazově. To, že to děláte nárazově, neznamená, ale že ten člověk zase nesmí mít přístup k vašim datům. Lidi v České republice jsou strašní tajnůstkáři. Tohle je tajný a tohle radši ne a tyhle ještě pořádně neznáme, tak jim to radši nebudem říkat. A ten člověk musí z něčeho vycházet, on se musí dostat k jádru tomu vašeho produktu, pochopit ho a pak ho může promovat teprve. Takže zase data, jasně vyhodnocujte a zejména u malých klientů a u malých projektů buďte připraveni na to, že když dáte 10 000 do nějaký facebookové kampaně, tak to nastavení může stát 5. Jo? A přepočtu na procent, to je 50% prostě investice dám ještě za ty služby, to je strašný. Jo? Lidi se s vámi začnou hádat. Problém je, že ta práce na natextování, nastavení, vyhodnocení, jo? Je tam stejná u 5 000 investice, 10 000 i 15 000. Pak se bavíme třeba o těch větších, kdy už nastavujeme retargetingy a prostě nějaký složitější sestavy, tak pak už je to jiný. Základní věc, kterou si vemte z projektové části, je, že i one-night stand si můžete užít ve chvíli, kdy toho člověka pustíte do té firmy na chvilku, ale dáte mu všechny data k tomu, aby byl dobrý. Oblíbená věc v České republice – školení. My si to chceme dělat sami, jenom nás to naučte. Velký problém školení je ten, že vy ty lidi vyškolíte, ale oni k tomu nemají vztah a stejně to tak dělat nebudou. Další velký problém je, že vy vyškolíte exekutivce, natchnete ho prostě do toho mindsetu v těch sociálních médiích, co by se mělo dělat, co tam jsou za možnosti, jak by se s těma lidma mělo mluvit. A on pak to chce dělat, ale manažer, který to školení nemá a třeba nemá ten mindset, tak mu to prostě zakáže a skončí to tak jako tak dole. Nechtějte všechno najednou, rozdělujte to na content, Facebook ads a podobně, protože když tam naběhnete a během jednoho dne na ty lidi vychrlíte úplně všechno, tak si z toho nezapamatuju lauter, ale lauter nic. A co je nejdůležitější, nechte se ji postavit na míru. Všechna školení by měla být o vaší značce. Oni by se ti lidi měli bavit o vašich problémech.
Proto já jsem, nebo teď možná někoho naštvu, ale já jsem poměrně odpůrce takových těch všeobecných školení, kdy se sejde v hale prostě 50 lidí a tam si povídají o tom, jak je to na Facebooku super a jak by se tam mělo komunikovat. Je daleko lepší, co se dostaneme tady, zaplatit víc, pozvat ty lidi k sobě do firmy, vzít si tam 4 lidi, kteří ty sociální média budou dělat a dát jim jasný příklad a jasný doporučení, jak na sociálních médiích pracovat právě s touhle konkrétní značkou, kterou oni budou spravovat dlouhodobě. Co z toho teda? Já jsem to poměrně zkrátil, abychom se vlezli do času. Co si z téhle naší rozpravy odnést? Já jsem se hodně bavil o tom, že musíte toho člověka pustit do té firmy. To je asi to nejdůležitější na celém světě. My sice někdy působíme jako takovýhle dva páni, který vám klepou na dveře a pořád vám nabízejí nějaké věci a chtějí si o tom s vámi povídat a je to otravný a nikdo jich nechce. Ale pokud vy nás pustíte dovnitř a popovídáte si s náma o vaší víře v sociální média, tak je možný, že pro vás ti lidi udělají nějaký zázrak. A tím bych to skončil. Pokud se vám to líbilo, tak prosím zatweetujte s tímhle hashtagem a se hashtagem Barcampu. Já si rád poslechnu zpětnou vazbu a moc krát vám děkuju, že jste to se mnou tady vydrželi.